Dobre. Takže Sydney dostal po hlavě. Hej, už nikto sa nebude účastniť týchto breaků, pretože nic tam netaháme. No, poď Crosby, podpísaný Crosby. Pietkovi a jdem dom. To nepomůže popularitě breaků. Kolik jich tam má být? 10? Tak je 10. Dobre, no. To nepomůže popularitě, že? Najhorší je vytáhnout Diagra v jiném dresu. Artefakty tě věříme. Poďte, artefakty, vám věříme. Začínáme zase v Filadelfii. Počkej, já si to zaostrím. To světlo je tu fakt bída. Maxim Talbot z Rádce 1. JT Brown, 999 Limit, Toronto. Tampa. Skoro Tampa. Ray Burke. A Jeff Carter. Je tam nějaký tlustější? Drew Stafford. Ryan Kessler. Mario Lemieux 85-kový. Jo! A to není Pittsburgh, to je All-Star. Ale... To byl losovačka, že? Sorry, máš ho? Já nevím. Stephen Weiss. Ty vole, mě sa darí. Za 400 mám Mária. Aj Krisa Letanga už mám. No chlapi, tu je něco tlustého, nevím, či to je kartonek. To nevím. Jonathan Tefs. A je tu Matt Duchene, double jersey. Jersey. 125. Coloredo má kdo? Já neřeknu, Dotko. Ah, Letang. Zase se mu chcel dát tak, ale už ta ruka mi tam sama běhá. No. Co to tu máme? Drew Doughty. Braden Shen do 999. To je co, Toronto? Philadelphia? Myslím. Si to vím. Jestli nebude ještě Filadelfia. Nevím. Wayne Gretzky, tež All-Stars. To byl taky Edmonton, ne? No, já nevím, ne? Kings. Kings, má tam napísané na konci. A máte Duchene a tentokrát bez handriček. Přitom na mě je dobrý. 75-kový. Marian Hossa. A podpisovka sama, to je hvězda Johan Motin. Oilers, pro tebe. Já ho neznám. Ale... Johan, si vole. Ale dobrý. Jsi mi jiný Johan. Nebudu si stěžovat. Že jako je, jo. Já to vidím tak na 1,5 dolára na bej. A s poštou. 0,99. Nevadí, že tím míchám kartonky. Z různých ne. Mario Lemieux. To je fakt podvědomé, vážně, chlapi. Cam Neely, to byl bomber. Si pamatujete? No, došel o koleno, ne? Už máme artefakt. 75-kový Lemieux. Jo, 85. Modrý. To já jsem chcel Mac, no. Bobby Ryan. A teraz tu máme Dua Tundra Tandems. Ryan Miller, Tomáš Vaněk. Buffalo. Žádný limit. Ale ještě nejsme na konci. A krásný kartonek tlustý. Henrik Sedin. Ale jsme šlapli na to, co? Milan Lučič, Alex Tanguay, Tomáš Vokon zase v jiném drese, ale to je nějaká goldka, 999, nalepená nálepka. No ale to je limit, no. Fakt jo. Tohle ručníku. No, tak má také zlaté pozadí. PK Subban. Ale to je normální nálepka, čověče. To je nálepka. No. Ryan Getzlaff. Dustin Brown. Jaden Schwartz. No ten je dobrý, ne? V té... No. 999 v San Luis.
A Dino Cicerelli. No a teď nám chýba ten pětkový peč ještě, ne? Nějaká pořádná... Bobby Orr. Mike Richards. A je tu Ruky Redemption, no, fantazie, no. Detroit. Nevidíš tam, co? Je tu 208. Tak to bude podle mě Brunner. Ale není to ten seznam. Je? To je on? Není. Není. Myslíš Brunner? Já jsem Detroit, nevím, jestli to bylo 208, 209, já jsem ji registroval, tak Ron, Ron Francis v toronském drese? To je rarita, to na okro za 300. Zácná. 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 No, toto je kartón. Eric Lindros. No, Mike Richards. LA. Bez limitu. Nic moc tých artefaktov, žiadna pietková. Jordan stál. Coming soon. Coming soon, teaser.